Dobrý den, dámy a pánové, vítá vás Ivix u dnešního hororového zážitku. Máme zde hru, která nese název Terror 100 Univel. A máme Intrusion. To druhé nemám stažené. Ahoj, jmenuji se David Hopster, je mi 20 let, ale to, co se s vámi, co se chci s vámi podělit, To, co vám chci sdělit, se mi stalo, když mě bylo 15 let. Tak. Znáte takové to, když se o vás rodiče starají až moc. Odjeli pryč z města, nic nového, snacks, some games. Pohoda, takže jsme sami doma. Jmenujeme se Otto. Nebo nevím, nebo Terror 100 Univel. David Copperfield se myslím jmenuje tak nějak. Jelele. Nejlepší šlofy, který jsem kdy v životě měl. Dámy a pánové, abych to uvedl na pravou míru, já jsem teďka 5 minut natáčel video s tím, že jsem měl rozbitý OBSko, takže teďka natáčím znovu. Už jsem hrál ten začátek, ale netuším, jak je to dál, jo, tím pádem teďka možná už budu lehce vědět, co mám dělat za movement. No, stejně nevím. Takže to je další horůrek, tam se dívat nebudu, za to se zapomeňte. Co to tam? Jsou světlušky? To jak nějaké takové ty orby. To znám, jsem se díval na video od skeleta, to já vím. Tady náš pesan spí. Tak a teďka co to bylo, jo. Něco na stole jsme, myslím, měli, ano. To už vím, to já už jsem zkušený, jako sice jsem to hrál před 3 minutama, tak poprvé. Ahoj Mede, nevzbudili jsme tě, protože si spal, jakmile se probereš, zavolej. Musím zavolat mé mámě, telefon je v poschodí, to si pamatuju. Nebo někde to nahoře. Tady je půda. No tak to ne. To mi nedělej. Já fakt nemám rád takovéto půdy, víš, ještě kde je to jak bludiště poskládané, ty regály. Takže jdem zavolat paní mámě. P jako Porsche. Mum. Calling mobile. Voláme telefon. Hello, honey. Are you awake now? Ahoj, jsi vzhůru? Tak ne, ještě spím, že? Ano, mami, jsem. Paráda, s tvým tatou jsme jeli někam, je to tam krásné. Jo, něco... Chtěl... Prostě jsem usnul. Jo, v pokoji je napsáno... Jsou napsány věci, co máš udělat. Dávej bacha, máme tě rádi. Kdyby se cokoliv stalo, zeptej se. Karla. Mami, kde je Karla? No signál. Takže je tady nějaký Karla, no nějaká Karla, já nevím, jestli je to ten tato, nebo ono, už v dnešní době nepoznáš. Děláme si tady, tam je, jakmile je někde zamčeno, tak to smrdí, lehce to zapáchá. Tam je závěs, zatím nic není a tady je náš to-do list. Udělej si večeřu a no zase jsem tady stiskl nechtěně nějaké ty. No, takže. A tam teď tam někdo vykoukl, kamaráde. Nějaký perverzák se tam schovává za tím stromem. Tamhle. Takže až budete sami doma, tak dávejte si pozor na to, kdo se na vás dívá. Co tady máme? Fish, tomatou a garlic, tak vezmeme tomatové, tady někde to je garlic, tak tam švihneme garlic a dáme to uvařit. Jsem tady někde klikl, tak dobré máme. Put to upper oven, 56 vteřin. 56 vteřin budeme čekat, než se to nahodí. A dál jsem se nedostal, jo, tady jsem skončil, tady jsem si všiml, že se to nenahrává. Takže tady už jsme spolu ztraceni.
Ukaž mi to, co to. Smrdí to dobře, už se nemůžu dočkat, až to zežeru. Paráda. Co to tam? Nějaký opičák? Další akustická opice? Ukaž mi to. Usmívá se. Králík. Druhá část lednice nelze otevřít. Vypadáme jak velice bohatá rodina. Nevidět, že myslí na svého synátora. Že mu tady nechají 3 stroužky česneku, 3 rajčata a 3 mrtvé ryby. Děkujeme. No mrtvé, tak jaká by asi měla být, že je živá. No, tak, dobré, jdem to zežrat. Rád se dívám na televizi, když jím. To mi připomíná jednu pasáž ze hry Fears to Fathom, kde jsme také jedli nějaké lazaně a někdo tam prošel po těch schodech. Jinak tato hra, jestli jste si nevšimli, je velice podobná a hádám, že je inspirována sérií Fears to Fathom. Bylo to delikátní. Je paráda, mám to dobrý, nemáme míčku, on to je do synky, tak to dáme do synky. No to furt nějak svítí. A to není odraz, víš, to je jako... No. To-do list. Uklid si pokoj. Miluju tě, mum. Tak jo. A toto je můj pokoj. Kdo zvoní? Dobrý den, kdo to přišel? Jo, to je nějaká sympatianda, tak to otvíráme. Dobrý den. Čau, Davide. Jsem Karla. Jo, to je ta, o které nám říkala máma. Dobrý večer. Nikdy předtím jsem o vás neslyšel. Jo, přestěhovali jsme se 2 týdny zpátky. Tvoje máma řekla, že kdybys cokoliv potřeboval, že mě může říct něco, že ti pomohu. Moc děkuji. A co, už můžu jít ven se podívat? Můžu. Také pěkné auto. Škoda Favorit. Toto není Škoda Favorit, ale Škoda Favorit je prostě pěkné auto. Tak schválně podíváme se, počkej, zalezeme. Tak a podíváme se, jestli Karla dojde. Tak se to nedozvíme. 6:15 PM neboli 18:15. 6:15 večer, takhle ještě leze říci. Máme vůbec zapnutý zvuk? No, si tady čulujeme na ulici. Tam je to červené auto, to je stejné, jak máme my. Někdy je dobrý prostě být sám sebou. Zmrzlinku si dáme. Lížeme zmrzlinku. Máte rádi zmrzlinku, dámy a pánové? Ježišmarja, tak to tady bude mít třeba 16 let, jestliže... tak to je pohoda. To už zmizlo. Co, nějaký soused nový? Zajímá mě, jestli je furt ten za tím stromem. Co, můžu už vstát, nebo? Jo, super místo, prostě je to refreshing. Nemůžu tam, ale... No, vypadá to, že už se tam nikdo neschovává. V autě? Asi nikdo není. Jo, ježišmarja. No. Dobrý den. To je Karla. Vyděsila jsem tě, no tak trošičku. Já jsem dostal herta, tak. Sorry about the, jo, sorry za to. Tvoje máma mě neodpovídala na telefon, tak jsem šla čeknout, jestli je všechno v pohodě. Její telefon spíš pořád nemá signál.
viděla jsem, počkat, byl jsi venku mýho domu dřív. Jo. Ne, spal jsem. Jsem si tím jistá. Slyšela jsem nějaké whistling, nějaké vykřiky. Right outside my door. O ničem takovém nevím. 3 tečky. Asi máš pravdu. Kdybys cokoliv potřeboval, jsem přímo to, jo, tak nazdar. Karlo. Ta Karla je nějaká podivná, ale kdo ví. Jsem žíznivý, napil bych se vody. Tak jo. Rovnou z kohoutku pijem. Dobrý sound efekt. Pití vody. Ale ten jumpscare byl poměrně potichu. Takže, dámy a pánové, vyzývám i vás, pitný režim, napijte se. Že v tomto letním období. No, takže, co teď po mně chcete? Co půjdu si vyčistit zuby a následně chrápat. Tam zatím nikdo není. Ale můžu chodit ven. Což nevím, jestli je dobře nebo ne. Já fakt Vším, co mám dělat? O ne. Tam stojí nějaký plešatý černoch. Co chceš? A no tak mu jdem to rozbít to tlamu, ne? Zmizel. No tak pozor, tak. Tady někdo to nás okupuje. To je furt zamčené, já bych celkem ocenil, kdybych našel nějaký klíč, nebo něco podobného. Jo, my jsme pořád neuklidili ten pokoj. 4. To je kočka. Já jsem myslel, že to bude pes. No tak taky je tam obrázek kočky, že? Tak proč by tam byl pes? No a to jsou přesně také ty problémy, které prostě nechceš. Nemůžu najít další. Dobrý, našel jsem to naštěstí. Ale kolikrát je to tak blbě udělané, že ty nevíš, co je odpadek a co ne. Time to... No, jsem to nestihl přečíst něco, ne, že se bude dívat na televizu nebo k počítači chceš jít. Jožuš, to je ta půda. Medvídek Teddy. Mluvící medvídek. Od značky Vétech. Paráda. Dobrý, tak to necháme být. Nemůžu třeba zavolat Karle, víš, že jako, počkej. Ne, nejde to. Nejde. Tak jdu se posadit. Můžu? Můžu se posadit, prosím? Ne, tak. Třeba se to někde zaseklo po cestě, tak zkusíme znovu. Můžeš se tam posadit, prosím? Nejde to, nechce. Tak co, jak se mám asi dívat na tu televizi? Tady z křesla přes celý obývák. Jo, počkat, my se možná máme dívat tady na televizu, nahoře. Jo, to je nějaká to pařba, jo. Tak zahrajeme. Nevím, co mi to připomíná záhru. Asi nic.
Ale jako solidní pařba, toto mít v pokoji, tak bych si zahrál, akorát se mi ještě z toho trošičku jako motá makovica, jo, z toho, jak tady furt to. Find 3 keys. Jauvajs. Fakt se mi z toho motá hlava. Tak ho vem! Děkuju! No a padáme od táto pryč. Nějaký schariesium schares nebude. Parádní příčka. Jdu se podívat do lednice, jestli je tam něco k sežrání. Venku pořád slunce svítí, jak by řekl náš soused Luboš, sluníčko svítí, zima je v říti. Tak. Do lednice. Nic k jídlu. Zajdu pro něco do minimarketu. My tady můžeme jako chodit i mimo mapu, jo. Tak to na druhou stranu je poměrně dobře propracovaná hra. Ale pozor, už je 20:37. Už začíná být pozdě. Už je pozdní večer, 1. máj. The Convenience Store. Takovou hru mám, myslím, taky staženou, takže by bylo příští video ze hry do Convenience Store. Třeba. Jo, bude lepší, když vezmu kola, ketchup. Jo, počkejte, ketchup. Nejde. To je kola. Kola. Ketchup. Sandwich. Tady tohle to bude ono, že? Chips. Teď je otázka, jestli myslí jako je chipsy nebo hranolky. Ale hádám, že tyto, že? Jo. Pomerančový džus. A nemůžu si dát radši flašu vína, že třeba víš, by za mnou přišel ten vrah a já bych prostě byl to lehce